Dobrý den, příjemné odpoledne, dámy a pánové, vážení přátelé drobného hazardu. Vítám vás u dalšího dílu naší soutěže Riskuj. Ten díl minulý, jestli jste měli tu příležitost sledovat, tak mi asi dáte za pravdu, byl poněkud takový trošičku bláznivý. Protože nehledě na to, že se tam teda sešli s výhradně zástupci Moravy, byl to velice tvrdý souboj mezi všemi třemi soupeři, ale došlo tam k tomu, že jedna hráčka, paní Danuška, jestli si na ní vzpomenete, se vzdala možnosti postoupit do dalšího kola. Vzala si pouze prémii. Možná, že udělal dobře, protože ten konečný vítěz nakonec chudák nebral vlastně vůbec nic. Tak, není ovšem samozřejmě díl jako díl, nikdy nevstoupíme do téhož dílu, abych tak řekl. Tento díl, kromě toho, že už tady nejsou pouze zástupci Moravy, ale zase pěkně zastoupena celá republika, je tady zastoupena Morava, Rožnovem a Čechy, tedy Řevnicemi a Mšanem Umělníka, tak samozřejmě bude mít předpokládám naprosto jiný vývoj a má také jiné obsazení personální. U prvního stolečku stojí pan Vláďa, student vyšší odborné školy odhadcovství, který je právě z Řevnic. Vítám vás, dobrý den. Můžete mi jenom tak velice stručně říct, co budete odhadovat, až vystudujete? No, nemovitosti bych měl odhadovat. A takhle je to, jasně. U druhého stolečku paní Alena, oční optička z Rožnova pod Radhoštěm. Vítám vás, u vás je jasné, o co jde samozřejmě. Staráte se o náš zrak. No a u třetího stolečku paní Dana, provozovatel dětských táborů Zemšena Umělníka. Vás vítám také srdečně. Je mi to velice blízké. Rád jsem jezdíval na dětské tábory, tak teď už vidím, že to je v dobrých a profesionálních rukou. No, tak já věřím, že i naše soutěž se bude odehrávat v přísně dobrých správných regulích a začínáme prvním kolem jako vždy triem. A tady je výběr pro trio. Vody naší planety znáte drahokamy, Macbeth, české malířky, české názvy rakouských měst a cizí slova na eš. Vláďo, začněte. Vody naší planety za pět. Řeka tvoří jediný výtok z jezera Bajkal a ústí do Jeniseje. Vzhledem k existenci velkých přehrad je nesouvisle splavná a její název? Aleno? Ankara. Angara, je to tak, ano. Vody naší planety za čtyři. Na dně kterého oceánu se nachází 10 542 metrů hluboká sníženina Kurilský příkop? Vláďo? Tichý. Ano, na dně Tichého oceánu východně od Kamčatky a Kurilských ostrovů, jak napovídá název. Vláďo? Vody naší planety za tři. Kolik procent vody do světového oceánu přivádí řeka Amazonka do celkového přítoku z pevniny? Tolerance 5%. Je to 15% celkového přítoku z pevniny. Vláďo? Za dva. Nejvyšším mořským přílivem na světě je známá zátoka Fundy, tedy Bay of Fundy. Je součástí kterého oceánu? Aleno? Atlantiku. Ano, v Kanadě mezi provinciemi Nova Scotia a Brunswick. Příliv je vysoký až 21 metrů. Aleno? Za tisíc. Uveďte alespoň tři státy, jejíž břehy omývá Kaspické moře. Vláďo. Rusko, Uzbekistán, Kazachstán, Turkmenistán. Ano, teď jste dodal Rusko, Turkmenistán a Kazachstán. Ten Uzbekistán tam totiž není. Ten neomývá. Kaspik. Vláďo. Premie. Ve střední části Jihoafrické republiky se nacházejí druhé nejvyšší vodopády na světě. Název? Viktoriny. Je to na řece Tugela a jmenují se také Tugela. Výška 948 metrů. Bez prémie, ale jedeme dál, Vláďo. České názvy rakouských měst za tři. Český název starobylého města Vajtra. Nevím, jestli jste vůbec někdy slyšeli, stejně jako já, asi ne. Vitoras. Česky. Vláďo? Za čtyři. Rakouské město Cvetl, to už je známější určitě, se česky jmenuje? Světlá.
hodně podobně zní. Vláďo? Tak za 5. Který český název máme pro nejsevernější město v Rakousku, Ličau? I to by se dalo odvodit, je to Ličov totiž. Tak za 2. Tak za 1. Za 1, ano. Graz je hlavním městem jedné ze spolkových zemí Rakouska. Uveďte její český název té země tedy. Vláďo? Štýrský Hradec. Té země? Země. Štýrsko. Štýrsko, ano. A Graz je skutečně český Štýrský Hradec. Vláďo? Premie. Rakouské město Raabs an der Thaya leží na soutoku dvou řek s názvem Thaya. Český název těch řek, Vláďo? Je Dyje. Je opravdu Dyje. Je to soutok moravské a rakouské Dyje. Body nebo peníze? Peníze. Tak jsme se vyrovnali s těmi rakouskými, česko-rakouskými názvy. Cizí slova našel za 5. A jdeme na další cizí slova. Měnová jednotka Izraele. Aleno? Šekel. Šekel, ano. Za 4. Bájný předmět s magickým jménem kulička oživující goléma. Vláďo. Šem. Šem, ano. Za 3. Sluha v synagoze. Dano? Šocher. Ne, naše to je, ale něco jiného. Soupeři? Skoro jsem chtěl říct šoupeři. Tak je to náš, je to šámes. Za 2. Druh slabikové hádanky. Pohrávání se slovy. Na eš. Šaráda. Slyšeli jste jistě. Za 1. Cirkusová střešní plachta. Dano? Šapito. Šapito, ano. Prosím, Dano? Premi. Ano. Žáruvzdorný materiál nebo výrobky z něho? Šamot. Šamot, ano. A co berete? Peníze. Tak. To je vlastně polovina prvního kola a Dana vybere pokračování. České malířky za 3. Tato česká grafička a ilustrátorka žila 1912 až 1994, byla od roku 1941 členkou Sdružení českých umělců a grafiků Holar. Věnovala se především volné a užité grafice i ilustracím, třeba k Erbenově kytici nebo Shakespeareovým sonetům. Autorsky se podílela i na tvorbě kresleného filmu. Její jméno? Vláďo? Hermína Týrlová? Ne, to nebyla ona. Soupeři? Ludmila Jiřincová. Dano? Malířky za 2. Jediné výtvarné vzdělání jí poskytl otec. Svoje něžné práce vesměs akvarely nikdy nevystavovala. Měla cit pro barvu. Do úmoru dávala hodiny kreslení, aby opatřila živobytí pro sebe a své bratry. Žila v letech 1817 až 1883. Její jméno? Příjmení Mánesová, křesní jméno Amálie. Dano. Zkusíme malířky za 4. Začínala jako ilustrátorka dětských časopisů a animátorka. Od 30. let 20. století natáčela filmy loutkové, kreslené i filmy s použitím jiných materiálů. Třeba Ferda Mravenec, Poura Hraček, Zlatovláska a jiné. Žila v letech 1900 až 1993 a její jméno zní... Vláďo? Hermína Týrlová. Teď je to Hermína Týrlová, už zmíněna. Vláďo? Za 5. Tvořila plenérová krajinářská díla, později se odklonila od impresionismu ke konzervativnějšímu projevu. V Leptech objevovala krásu staré Prahy, podílela se na obrodě krásné knihy v okruhu časopisu Moderní revue, tvořila ex libris a návrhy dekorativního skla inspirované lidovou malbou, žila v letech 1858 až 1934 a jmenovala se... Takže dodám sám, Zdenka Braunerová. Dobereme za 1000.
Žila v letech 1925 až 1992. Ilustrovala dětské knihy, kreslila dekorace, divadelní rekvizity, kalendáře, pohlednice. Pokud se snažila jít vlastní cestou a ne cestou svého slavného otce, byla vynikající. Některé její obrázky tomu nasvědčují. Jméno malířky. Ten otec vás mohl navést lehce na Alenu Ladovou. Vláďo. Premiér. Tato naše malířka a grafička byla významnou představitelkou evropského surrealismu. Od roku 1947 žila v Paříži. Spolu s Jindřichem Štýrským vynalezla nový styl imaginativní abstrakce artificialismus. Její jméno, Vláďo? Marie Černínová, Toajen. Výtečně, Marie Černínová, neboli Toajen. A vy berete? Peníze. Peníze. Tak Macbeth za 5. Důležitou úlohu v této tragédii plní 3 ženy, které Macbeth potkává. Uveďte jejich profesi. Aleno? Čarodějnice. Čarodějnice, správně. Macbeth za 4. Potvrzujete svoje vedení. Zkusím vrahokami za 1. Uveďte rozdíl mezi diamantem a briliantem. Vláďa. Briliant je broušený. Ano, briliant je vybroušený tvar diamantu. Vláďo. Tak drahokamy za 5. Který stát má prvenství v těžbě smaragdů? Je to jinak země kávy asi, hlavně Kolumbie. Vláďo. Za 4. Drahokamy. Ve kterém místě v České republice vzácně narazíme i na modré granáty? Tak tentokrát jste projevili velkou znalost tím, že jste nic neřekli, protože nikde. Nenechali jste se nachytat. Granát modré barvy se prostě vůbec nevyskytuje. Vláďo? Drahokamy za 3. Kterou barvu má smaragd? Dano? Zelenou. Ano, sytě, zelenou dokonce. Drahokamy za 2. Tak Dana se rozhodla, že ještě nehází flintu do žita. Drahokamy premie. Ano. Uvěte jiný název pro vltavín. Sklo, vesmírné sklo. Nemá mezinárodní název, Moldavit. Vycházející z německého názvu pro Vltavu. Dano, dál, Macbeth za kolik? Macbeth za 1000. Tragédie Macbeth byla hrána už po smrti královny Alžběty za vlády jejího nástupce Jakuba I. Víte, ze kterého byl rodu? Jakub, Vláďo? Kapetovci. Ne, soupeři. Byl to Stuartovec. Dano. Macbeth za 2. Hlavní dějový proud Macbetha čerpal Shakespeare z kroniky Rafaela Holinshida. Ve které zemi se odehrává? Vláďo. Ve Skotsku. Ve Skotsku, správně. Za 3. Macbeth je nesporně nejzjevnější tragédií jedince velké a statečné osobnosti, kterou otrávila ctižádost. Kdo je také jeho zlým duchem? Vláďo. Svědomí. Svědomí to není. I když ho určitě trápí, ale máme na mysli někoho fyzicky hmatného. Soupeři? Lady Macbeth, jeho žena. Takže na Vláďovi bude poslední odpověď, jestli zvládne. Za první zprávu o Shakespeareově Macbethovi vděčíme londýnskému lékaři a astrologu Simonu Formanovi, který tuto hru zhlédl v divadle Globe v roce 1611. A já se teď ptám, Vláďo, je to Shakespeareova nejkratší nebo nejdelší hra? Nejdelší. Prosím? Nejdelší. Naopak, úplně nejkratší. Nevyšlo to s poslední prémií, ale jinak Vláďovi nic nestojí v cestě do postupu do dalšího kola. Má totiž 12 tisíc a 2 prémie k tomu. Ovšem vítězkou kola je paní Alena, která má 21 tisíc, i když jí prémie chybí. A na třetím místě zůstává paní Dana,
Ta má sice jenom v úvozovkách 3000, ale prémii tu má 5000. I k tomu gratulujem. Zatímco v prvním kole mohou mít navrch i ti, kteří mají rychlé zápěstí, tak tahle možnost teď už odpadá, vážení a milí hráči, protože teď už je to jenom na vašich schopnostech zariskovat a také samozřejmě vědomostech. Ale na druhé kolo začíná. Zkusím 18. Na které ostrově v Malých Antilách byste našli přístav a hlavní město Port of Spain? Na Jamajce? Trinidad je to. Vláďo? 20. Jak se nazývá souhrn bodů společný dvěma protínajícím se rovinám? Průsečíky. Je to nikoli zdrobněný na průsek dvou rovin, se tomu říká. Aleno? 16. Které souhvězdí zvěrokruhu je nejmenší? Typnu si ryby. Prosím? Ryby. Ne, asi jste o tom taky nikdy nepřemýšlela, víte, já taky ne, ale je to údajně kozorožec, tedy. Berme to. Vláďo. Tak za 24. Proč se vlastně burským oříškům říká burské, když je burové v Jižní Africe nepěstovali, i když tam podzemnice olejná rostla? Protože burové jsou přistěhovalci z Holandska. No a? Pěstovali se v Holandsku, ne? To ne. Byly přivezeny do Evropy právě v době burských válek. A proto se jim tak říká. Aleno. 30. Mezi hlavní součásti soustrohu patří vřeteník, lože, suport a koník. Víte, která ze součástí byla uvedena nesprávně? Jenom si tipnu vřeteník. Ne, tak já se omlouvám, chyták. Všechny byly správné. Vy už jste na tom soustrohu nepracovala hodně dlouho, víte? No, už mám přestávku. Máte přestávku, no. Vláďo. Tak 26. Známým se stal ruský naturalistický prozaik a dramaturg svou povídkou o sedmi oběšených, v níž vylíčil poslední chvíle revolucionářů. Jeho jméno? Leonid Nikolajevič Andrejev. No, tak to jsme neodstartovali nejlépe. Tak doufám, že se to teď Aleně povede zlomit. 12. Herec Miloš Kopecký byl manželem jedné české herečky, dlouholeté členky divadla na Vinohradech. Uveďte její jméno. Stella Zázvorková. Ano, tak já myslím, že je to zlomeno. Vládě to potvrdí. 14. Doplňte aforismus. Znám lidi, kteří byli až do včerejška... dětmi. Nesmrtelní. Je to rafinovanější. Aleno. 32. Při alkoholickém kvašení vzniká jako vedlejší produkt směs vyšších alkoholů, jejíž přítomnost zhoršuje kvalitu alkoholických nápojů. Název tohoto produktu? Ne. Já to znám taky jako tak trošičku nelichotivý název pro člověka, přiboudlina. Se tomu tak někdy říká, víte, že kouká jako přiboudlina. No, Vláďo. 11. Z kolika hráčů na hřišti se skládá kompletní družstvo pro házenou? Ze 7. Ano, 6 hráčů a brankář. Aleno? 10. Řekněte jméno a příjmení autora slavné knihy Hlava 22. Josef Heller. Ano, Josef Heller. Vláďo? 29. Uvidíte název z výtvarného umění pro trojspřeží, antický dvoukolový válečný vůz, triumfální a zejména závodní tažený trojspřežím. Triga. Ano, je to tak. Aleno? 8. Doplňte název básnické sbírky Jaroslava Seiferta Šel malíř. Chudě do světa. Přesně tak, šel malíř, chudě do světa. Vláďo? 28. Za čí vlády byla v Anglii vydána roku 1215 Magna Charta Libertatum, tedy Velká listina svobod? Jan, křtitel. Jan. Prosím? Jan. No, Jan to sice byl, ale křtitel ne, byl to Jan Bezzemek, za Jana Bezzemka. Aleno. 52.
Německý filozof patřil k nejzajímavějším zjevům novodobé filozofie. Jeho učení bylo později zneužito nacismem. Uveďte jeho jméno. Heidegger. Friedrich Nietzsche. Vláďo, minuta do konce. 22. No a Vláďa si teď hodně pomohl. Co na to Alena? 64. Zajímavý souboj v minusových položkách. Uvidíte jméno australského živočicha se sametovou srstí, blanitýma nohama, zobákem připomínajícím kachnu a ocasem podobným bobřímu. Tak opisk podivný. Je to tak. Vláďo. 36. V roce 1953 byl v Praze otevřen jeden tunel, který... Strahovský. Ne. Pak. Letenský. Strahovský hodně později. Ale no. 61. Kterým způsobem a při jaké příležitosti vzniká kaldera? Výbuchem, je to kráterová prohlubeň. No a vyjuje, Vláďo? Za jeden. To je neuvěřitelná schoda, 94-94 v minusu. Teď, jestli se Vláďovi povede, tak vyhrál. Kolik stupňů tvoří součet úhlů v trojúhelníku? 180. 180. A vyhrál jste o jeden jediný tisíc. To byl tedy neuvěřitelný souboj v minusových položkách a napínavý, jako kdyby se hrálo o 100 tisíce. Vy, naši pravidelní diváci, víte, že těm hráčům, kteří se ocitnou v minusových položkách, dáváme takzvanou nevratnou půjčku 20 tisíc. Vy, kteří to nevíte, budete příjemně překvapeni, doufám, že i pan Vláďa, a že s těmi 20 tisíci něco uděláte. My vám věříme. Tak začněte. Takže 1 000 na šiling. Ale který národ sám sebe nazývá Inuit, což znamená lidé? Indiáni. Ne, jsou to Eskimáci. No, druhá položka. 1 000 na euro. Je, vy takhle drobníte, jo. Ve kterém filmu Martina Friče z roku 1941 zaspívala Inka Zemánková píseň Slunečnice? Nevím. Nevíte? Ne. Hotel Modrá hvězda. No a těch 18 dáte kam? Na rubl. Na rubl, takováhle důvěra, no. V roce 1995 zemřeli dva významní čeští dirigenti. Jeden zasvětil svůj život České filharmonii, druhého jsme znali především ze Zlaté kapličky. Řekněte celé jméno alespoň jednoho z nich. Rafael Kubelík. Zkusíte přidat někoho ještě? Ne. Ne. Takže nebyl to Rafael Kubelík, byl to Václav Neumann a Zdeněk Košler. Tak 20 tisíc vám proměnit nepovedlo, ale máte dvě prémie a já se vás za chviličku na osud jedné z nich zeptám. Než tak učiním a zeptám se vás, tak se podíváme ještě, kde pak sílila ta cihlička, která vám mohla zachránit nějaký ten drobný, skromný majetek. Podívejte se, tak pod Frankem sídlila, pod Frankem. No, nedá se nic dělat, nevedlo se, ale jak říkám, dvě prémie, které máte, se mohou stát alespoň jedna z nich, tedy záchranou brzdou. Použijete ji? Určitě. Výborně, to znamená, že dobře, jako budoucí odhadce, jste odhadl svoje schopnosti a znalosti. Vidíme. Já si myslím, že to taková smůla, která vás dneska provázela, asi nemůže se dvakrát opakovat. Myslíte, že ano? Myslím, že ne. Ne, ne, ne. Tak s tou důvěrou právě jdete do dalšího kola. Takže se dejte dokupy, něco nastudujte. No a my příště samozřejmě s vámi budeme u toho. Naschledanou.